Zaplať Shakespeare, zaplať Shakespeare. Nech vás slovo Shakespeareova provází. Ještě vy tady, ale už máte připravené do výhodu, kdy budete bez hotovosti. Děkujeme. Ale ještě si to zdaří. Děkujeme. Všichni. Tak. A teď můžeme začít. Vstoupí Romeo. Splací Juliu. A je i hned zamilován. Ona! Miluješ mě? Já vím, že řekneš ano. A já ti uvěřím. Nevyčítá. Te ves super malo, muy malo, vano, la felicita. Fale piadete, sai, no se te la felicita. Cambio mi gini como bambini, la felicita, felicita. Buongiorno.